letíte? Soudruhu majore! Kam letíte? Vám to neřekl. Neřekl soudruhu podplukovníku. Tak proto asi měl nějaký důvod. A jaký by proto mohl mít důvod? Vy jste si ještě nevšimla, že major Drnek má vždycky nějaký důvod. A když ho nemá, tak si ho velice obratně vymyslí. A na tom žádné hulákání po chodbách nic nezmění. To byste si pro příště měla zapamatovat. Hm? To je recidivista závisky. To nic, uklidněte se, paní, klid. Pojďte, pojďte. Já jsem to dřív nestihla. Víte, proč nám říkají zvláštní skupina? No, jestli je to kvůli mně, tak je to pro vás docela slušná poklona.
Že jsem s ním seděl, to může být pravda, ovšem jsem já jeho kamarád, abych věděl, jestli něco dělá nebo nedělá. To... Já vím o něm velký prd, pane nadporučík. Jo, byl jsem s ním ve stejném lágru, a co má být? I kdybych věděl, co teď dělá, tak vám to neřeknu, pane majore. Já nemám nejmenší důvod vám pomáhat. Pořád na mě loudíte nějaké informace. Ale pořád ne. Jenom někdy. Připustme, že jste mě jednou zachránil před falešným obviněním, ale dvakrát jste mě dostal za katr. Proč já si s váma kazím takhle morálku, pane majore? No to je právě jedna z těch věcí, kterým nikdo nerozumí. Kromě vás samozřejmě. Jste cynik. Jmenoval se Závěsky. Jeden čas pracoval v Drákuli v partě. Drákula už není. Závěsky už taky ne. Jsem husa, že mám na vás takovou slabost. Tak, synáček už do lombače. No jo, jo, táta mu to povídá. Jenže sám už zase taky sedí v base. Ani jednoho jsem z nich nejmíň rok neviděla. Dáte si? No. Co to je? Žitná. Ale trochu ji ředím čistým lihem. A ví se, kdo mu to udělal? Vyšetřujeme to. Vy taky? No. Já myslela, že jsi na ty kriminálce něco jako poslíček, slečinko. Někdy si tak připadám, paní Záveská. Jo. Jo. Moment. Závěsky ho zabili, pánové. Dva na osu a mladá pěšky. A co mladá zjistila? Nic, matka už ho rok neviděla. Běžte si ještě popovídat s touhle dámou. Byla to jeho slečna. Ale proč vám v tom případě nejde náš neodolatelný kolega? U nás se neříká proč, nýbrž provedu. Promiňte, paní Jajina Koutná? Jaká já jsem pro vás Jajina, slečno? Jste snad moje přítelkyně? Tady to mám tak napsaný, tak se nezlobte. Doktorka Janská z kriminálky. Můžu dál? Můžu vám v tom snad nějak zabránit? Co byste se slušně ptala, jestli si můžete sednout, že? Zeptala bych se, ale vy byste mi mohla taky docela neslušně říct, abych zůstala stát. Pan Závěský byl váš... Jo, byl. Jenže jsme se nedávno rozešli. A od té doby jste ho neviděla? Ne. A proč vás to vůbec zajímá? Protože ho někdo zavraždil. A vy si myslíte, že jsem to byla já? Teď si zatím myslím jenom to, že vás tahle zpráva ani moc nepřekvapila. Rozešli jsme se ve zlým a od té chvíle mě ten člověk naprosto přestal zajímat. Nakonec na to jako ženská dokážete pochopit, že když s někým skoro rok chodíte a nakonec zjistíte, že je to několikrát trestaný podvodník. Jako ženská se dokážu pochopit, proč máte vztek na Závěskýho. Ale nechápu, proč jste celou tu dobu takhle nabroušená na mě. Protože jsem hned věděla, že jdete kvůli němu. A víc mi o něm neřeknete? Ještě se stavím. Ahoj. Tak už tě zpovídali. Ten váš Závěský si žil až moc vznešeně.
naháněl partě z kořápkářů kavky. Jaký partě z kořápkářů? A za co budete brát platby? Dělá to 185 korun. Způsob vraždy je stejný jako v případě Záveského. Přesně. Ostrý předmět v zádech, zřejmě velký nůž nebo dýka, jenže vražedný nástroj jsme nenašli. A co jste našli? Říkám, že nic. Žádné stopy, žádní svědci. Jenomže Záveský byl recidivista a v poslední době byl v nějaký partě z kořápkářů. Co to znamená v nějaký partě? No to znamená, že nevím v jaké partě. Jenomže pokud se jedná o toho druhého zavražděného Tomáše Režného, tak ten byl řádným studentem ekonomické fakulty a nikdy nic s žádnýma recidivistama neměl. A to víš jak? Nevím, ale nic takového jsem nezjistil. To je něco jiného, takže vrah je maniak, jehož oběti nic nespojuje. Nevím. To je výborný. Takže my vlastně víme, že nic nevíme. No, pořád je to lepší, než vědět něco, co není pravda. Ale vraha bych prosil, pokud možno, ještě letos. Jo, a co Janska? Nevím, proč se mi dostal zrovna já. No, protože máš pořád ještě dobrý nervy. No. Je to něco jako oživení v sále. Ty o ní nevíš všecko. Tahle ta zazelená, utržená doktorka práv si vzala do hlavy, že se u nás vyučí na kriminalistku a pak přijde na prokuraturu, aby vás mohla fundovaně prohánět. Teď pojedou zaručeně po mně. To mě nikdo nevymluví. Nějak se s nám chlapče podělal. Co když má pravdu? Nevymýšlej na mě horory. Co se hádáte? No tak si počkáme, jestli ten štílenec taky zapíchne tady našeho pingla. Nepoznáme, kdo má pravdu. Bové. Tak jdeme na to, pane Kasík. Kdybyste si přece jenom vzpomněli na něco, co by mohlo přispět k odhalení vraha vašeho syna. Někdy to může být na první pohled nepodstatná maličkost. Už vás nebudeme zdržovat. Já vám tady nechám telefon.
Nevím, proč jsme právě teď museli obtěžovat nějakýma pitomýma otázkama. Kromě toho stejně nic nevědí. Prosím vás. Nezlobte se, že jsem vám před manželkou. To víte, je to máma. Ale s naším Tomášem nebylo všechno tak úplně v pořádku. Před 14 dny jsem u něho v pokoji našel přes 8 000. V obalech gramofonových desek, poschovávaných. Ale kde je vzal, to mi vysvětlit nedovedl. Musíte ho dostat. Toho. Jestli jste stačila zaznamenat, tak nám řekli, že Tomáš trávil hodně času v nějakým ochotnickém spolku. Tak se na to podívejte. Opakujte to. No, zopakujte, co jste mi říkali před chvílí. Tomáš kšeftoval s bonama, autákama a jinýma věcma. No, tady na fakultě obstarával Zárubovi zahraniční auto. A obstaral? To přesně nevíme. On totiž Standa Záruba spáchal sebevraždu. Majore, teď oni nám věšili bulíky na nos. To je co? Kdybych tak ještě věděl, kdo vám ty bulíky věšil, to by teprv bylo. No přece rodiče Režního. Řekli nám, že jich Tomáš chodil 4x týdně večer do ochotnického spolku. Já jsem obvolala všechny spolky v Praze, ale nikde Tomáše Režního neznají. To je věc, co? No to je věc. A ještě několik dalších věcí musíte udělat. Za prvé ověříte si, jestli jste skutečně měla seznam všech ochotnických spolků v Praze. Za druhý nebudete telefonovat, ale osobně si zajdete za někým, kdo má přehled popovídat. A za třetí požádáte rodiče Režného, aby se podívali do korespondence svého syna. Pokud v nějakým tom ochotnickým spolku skutečně byli, tak přece musel tu a tam dostávat nějakou spolkovou poštu. Ale to vlastně začnu celý znovu. Ale to je tady normálka. Ano, ano. Pan inženýr už na vás čeká. Pan inženýre? Ano, pane Kasí. Děkuji. Dobrý den, pane Horina. Dobrý den, pojďte. Přesnost je vlastnost králu. Pojďte, já vás představím, to jsou moji přátelé. Horina, dobrý den. Dobrý den. Já bych rád, jak jste slíbil. Podívejte se, já jsem svoje slovo dodržel. Bratr Bony vyzvedl, bude tady každou chvíli, ale měl takovou malou lapálí s autem, víte? Takže se chvilku zdrží, posaďte se zatím. No, posaďte se, prosím. Dovolíte, pane. Tady mají vynikající červené. Já se omlouvám, bílé nebo červené? No tak. Bílé. Bílé. Pane Kasí, prosím vás. Ovšem, pánové. Tak, děkujeme. Prosím. Prosím. Ale tady. No, a tohle už tady hraju hodinu jako děti. Já se jim divím, no. Tak teď je tady. Maria. Pozor. No. Směj, si to zkus sám. Počkejte, bavilo by vás to. No, uhodnou, kde je kulička. No, počkej, ty jsi inženýr, ty to uhodním. No, vyzkoušejte si postřeh. Promiňte, pane inženýre, volá vás bratr. No, konečně. To bude ze servisu, už jede. Omluvte mě, prosím vás. Dáte si s náma zatím? Hrajeme to o pár korun, taková dětská hra. Proč ne? Jo?
Hm? Postřeh, no. Vy ty půly budete mít zadarmo. Nova? Tak jdem. Vy nás berete. No neříkejte, že jste to nikdy nehrál. No, vážně nehrál. Pokračujeme. Dělal, tak s tím na chvíli v tomhle lokále přestaneme, jo? Abys měl klid. A teď mi přines panáka, jo? Bratr tady bude asi za hodinku. No jo, jenže do té doby nás ten tvůj přítel úplně oholí. No vida, Hargu, to je pěkná sumička, co? Je to docela zajímavá hra. Koukám. Při vašem štěstí bych tam vsadil všecko. No. Tak jdem. Necháte takový peníze? Když jste doteďka vyhrával, tak kvůli jedný smůle přeci všechno neprohrajete. Já mám jenom 4 000. Chcete to ještě zkusit?
No, dneska jste prohrál, zítra třeba vyhrajete. Takový je život. Promiňte, pan bratr čeká venku, nemá kde zaparkovat, jestli byste za ním nepřišel do auta. No vidíte, co já mu teď řeknu, prosím. Na taxíka. Vy jste neměl hrát, člověče. Prosím vás, vy byste mi nemohl ty peníze vrátit. Prosím? Že to bylo jen tak. Jste cvok nebo co? Víte co? Já řeknu bratrovi, aby ty bony zatím nechal doma. Dokud nedáte dohromady další peníze. No, hlavu žubru. No, já bych mohl domluvit kamarádovi, že by si s váma zase někdy dal revanč. Co říkáte? Ty peníze na taxíka nestraťte. Představil jsi jako taxikář Suchálek, tak jsem v tom neviděla nic divného. Neviděla jste v tom nic divného? Nějaký cizí člověk se vyptává na moji adresu a vy jste v tom neviděla nic divného? Já žádného taxikáře Suchánka prostě neznám. Telefonoval před chvílí a to jste tady ještě nebyl. Říkal, že má pro vás zajet domů, jenže zapomněl adresu, tak jsem mu ji řekla. Kdybyste mezi nimi našli někoho, koho jste viděli s Tomášem Režním, tak byste nás kluci moc potěšili. No, tenhle ten ves několikrát Režnovi svým Meďovi Beďovi, dcera v Mercedesu. No jasně, je to on. Thank you.
Rejdo, my proti tobě nic nemáme. Ale potřebujeme prachy. Když nám je dáš rychle a bez křiku, tak ti ani nenaflákáme hubu. Bene! Kroze! Vy jsi čas! Pane, ti zavračni! Já ho na vás postím! Nechte mě! Nechte mě! Počkejte! Nechoďte pryč přeci! Kdyby náhodou nešel kolem chlap s tím psem, tak mě ty gauzři zaručeně sejmuli. No, čekaj na mě před barákem. Třeba jo, třeba ne. Ale co s tím, to tě máme hlídat. Bárta, ten akorát řekne, co mám dělat, ten mi nepomůže. Prosím tě, třeba ty dva kluci nečekali na tebe. Třeba to byla jenom náhoda. A nesmysl náhoda. Ty blbečci, co se nechali okrádat. S Kořápkama neznali pravý jména, ani Bárty, ani Kvíze, ani Jeřábka. Těm se taky vůbec nic nestalo. Ale znali Záveského, Režného a mě. Závesky a Režní už to máš za sebou a teď jsem na řadě já, no to je úplně logický. Prosím tě, i kdyby jsi měl pravdu, tak proč chceš tu šaškárnu na mě? Tak jim to řekni sám. No to tak. A budu muset mluvit konkrétně. Jmenovat. A půjdu do basy doopravdy. I s tou Bartou partou, ale ty můžeš mluvit všeobecně, nikoho nemenovat, rozumíš? V tom je ten vtip. Neboj se, já to mám promyšlený do detailu. Všechno podle paragrafu. Mně se to zdá spíš uozený. Představte si, že jde za mnou bývalá Milenka Záveskýho a sama od sebe. Už vás asi pražská galerka začíná brát na vědomí. To myslíte vážně? Samozřejmě, že ne. Dobrý den, paní doktor. Dobrý den. Slíbila jste mi, že se zastavíte a nic? No, jednak pro mě nejste, milá slečna, nějak důležitá osoba. A jednak jsem na vás dočista zapomněla. Jenomže já vím dost důležitý věci. A proč pak jste mi je neřekla hned? Asi jsem se vás lekla. A teď už se mě nelekáte? Chtěla jsem vám jenom oznámit, že vrchní kasík dělá nadháněče pro jednu z Kořápkovou partu. Ve vinárně u Bažanta. No prosím, roztete nám, Kateřino. No doufám, že se za tu Kateřinu nezlobíte. Naopak, Pepo, je mi ctí. Tak radši zůstaneme u té Janské. Záleží na vás, soudruhu majore, že? Tak k tomu protokolu. Zní to hezky. Zřejmě to bude i částečně pravda. Jenomže je tady jeden velký zádrhel. Proč vám to ta ženská vůbec přišla říct? Ale to přece znamená, že... No, to je vlastně pravda. Takže vy tvrdíte, že to všecko je lež? Rozhodně. No, pane Kasíku, v tom případě vás nebudeme dál zdržovat. Všem to budeme muset tu dámu, co nám to oznámila, předat soudu pro křivý obvinění. Ale třeba to tak nemyslela. No, pane Kasíku, nejsme přece malí děti. Když nám někdo podepíše oznámení, že vrchní kasík jako člen z Kořápkařské party podvádí lidi, tak musíme vyšetřovat buď toho vrchního, nebo toho, kdo ho křivě obvinil. Jiné východisko není. Posaďte se ještě chvilku. Tak jsem si myslel, že na základě takového udání na mě musíte uvalit vyšetřovací vazbu.
kam by za váma ti dva, kterých se tak bojíte, nemohli, že jo? Ano. Jenomže vy se samozřejmě nepřiznáte. A jakmile vrahy Závěského a Režního chytíme... Jenže to už by pan Kasík mohl mít pěkně dlouhý fousy. Opět se objeví zkroušená slečna Koutná. Celé udání odvolá s tím, že se chtěla jenom svýmu bývalýmu milenci pomstit. A pan Kasík by vítězoslavně odkráčel domů, že je to tak? Hezky naivní. No vlastně ani ne. Mně by stačilo, kdybyste mě zavřeli jenom na pár dní. Nešlo by to? Nešlo, pane Kasíku, nešlo. Aspoň zatím ne. Snad až pozdějc. Pozdějc. To mě přeci nebude nic platné. Já vám řeknu celou tu skořápkářskou partu. No, zkuste to. Bárta, Kvíz, Jezábek a já. Závěský a Režný už to odnesli. A co, když se žádný z nich nepřizná? Já vám teď nerozumím, co... No, co ode mě chcete? Jména poškozených. Sám říkáte, že ti dva jsou mezi nima. Prosím vás, to je absurdní, to... Těch bylo hodně, já si nepořizoval žádný seznam jmený. Já rozhodně ne, možná Bárta nebo ostatní. No jo. Ale... Tak nejsou konkrétní jména, pane Kasíku, nebude žádná basa. A to chcete čekat, až mi někdo vrazí kudlu do zad? Leda, že byste pořádně zapřemýšlel a do rána mi přines pár těch men do kanceláře. Tak jsem z toho trochu zmatená. Vy vážně nevěříte, že ho chce někdo zabít? Co byste řekla takhle krásně opečenému bustu? No? Dvakrát busta s dvojitou hořčicí. Fakticky chcete busta? No ovšem i s tou dvojitou hořčicí. Mluvili jsme s panem Kasíkem a ten se přiznal, že vás navedl. Ale nebojte se, teď nám nejde ani o pana Kasíka, ani o vás. Hledáme vraha. I když nechápu, proč jste se nechala od pana Kasíka přemluvit k takový hlouposti. Chtěla jste busta, tak jeste, ať vám to nevystydne. Nějaká moc důležitá, ne. Závěského i Režného zřejmě zabil někdo, koho Bárta ve Skořápkách okrad. Probírali jsme s panem Kasíkem, kdo to asi mohl bejt, a on mi doporučil, abych si promluvil s váma. No, chodila jste přece do vinárny u Bažanta, ne? To jo, ale se Skořápkama se neměla nic společného. A teď já teď nemluvím o Skořápkách, to už jsem vám přece řekl. Mě jde o lidi, kteří tam ve Skořápkách prohrávali velikánský balíky peněz. Neříkejte, že se s tím vždycky jen tak smířili. Na to vemte jet, že ne. Jenomže Bartem vždycky vysvětlil, že nemají nárok. Peníze jednou prohráli, ale kdyby si šli třeba stěžovat na policii, no tak peníze zpátky nedostanou. A hlavně udělají si spoustu nepříjemností. A to tam nikdo nikdy neudělal žádný randál? Randál ani ne. Ale jeden kluk kvůli prohraným penězům si potom, no prostě, spáchal sebevraždu. Ale to vám Kasík říkal, ne? Jo, jo, jo. Jenomže neví, jak se jmenoval. To já taky ne. Jeste, ať vám to nevystydne. Je. Ne, děkuji. Tak já bych to třeba dojedla. Záruba je můj bratr, ale teď je ještě v práci. Dělají nějaký přesčasy nebo co. Pojďte dál. Pojďte dál. Já musím chodit jednou týdně pořádně uklidit. Pojďte, pojďte. Jejda, posaďte se. Děkuji. To víte, bratr to neměl v životě lehký. Měl nezodpovědnou manželku, která od něj utekla k jinému. A to bylo Staníčkovi sotva 10 let. No. Já tady povídám a povídám. Ani jsem se nezeptala, co jste vlastně, pardon, bratrovi chtěli. No, když jste od kriminálky, tak to musí být něco důležitého, že jo? No, chtěli jsme se jenom na něco zeptat. Jak to bylo tenkrát s tím auťákem, co mladý Záruba kupoval? Jo, psi, to byla Staníčkova veliká láska. O jakém autě to mluvíte? Mladý Záruba přece na fakultě přes kolegu kupoval nějaký vůz. No, nakonec ho nekoupil, ale... Prosím vás, kde by na to vzali? Bratr je rozhaza. Vydrží sotva od vejplaty k vejplatě. Že oni něco ukradli? Ale ne.
To vůbec ne. Tak proč se potom zajímáte o to, jestli chtěli kupovat nějaké auto, nebo co? Zavolám bratrovi. Dovolíte? Pan Záruba? Tady major Drnek z kriminálky. Ne, nebojte se, nic strašlivého se nestalo. Já bych se chtěl jenom zeptat. Víte něco o tom, že váš syn hodlal koupit vůz za 90 tisíc? Ne za 90 korun, za 90 tisíc. Děkuji vám. Taky o tom vím. Odkud víte, že Záruba kupoval před Režního nějaký auto? Oba jsme byli při tom, když se dohadovali. Záruba řekl k Režnímu, že nemá víc než 90 tisíc. No a on mu na to řekl, že to bude stačit. Idiotský vtipy. Ten vrak zjišťuje, kdy jsem doma. Už několikrát se mi ráno stalo, že někdo zavolal a nevozval se. Takže ten vrak teď přesně ví, kdy odcházím a přicházím domů. No, jestli jste na to přišel jenom z poruch telefonu, pak po mně každý ráno jde nejmín 5 vrahů. Ale já mám strach. Ale zase ne tak velký, abyste nám jmenoval aspoň jedinýho konkrétního svědka těch vašich skořápkářských podvodů. A co pak můžu? Přeci nejde jenom o mě. Víte, jak by se mnou Bárta zatočil? Tak se nechte radši zapíchnout. Vyprovoďte ho k vrátnici. Ale... Naschledanou. Naschledanou. Prosím. Já se vám divím, člověče, že máte tak dlouhý vedení. Co pak jste nepochopil, že už dávno některý z těch vašich obětí známe? Jak to? Normálně třeba mladýho Zárubu, který potom spáchal sebevraždu. A proč ty věčný otázky? O kolik jsi to připravil? O 90 tisíc. Kdyby měl dva bráchy, tak bych řekl, že to byli zrovna oni, co si na mě před barákem počkali. Jak jste na to přišel? Protože Záruba zná jenom mě, Záveskýho a Režního. Jdeme zpátky. Takže Zárubův měsíční příjem málo kdy přesahuje 3000 měsíčně. Nějaké milouchy? Jedně u piva. A kdyby kupoval auták za 90 tisíc? To tež jako kdybych já kupoval vilu za milion. Rodina? Už dávno rozvedený. Jeho syn spáchal před časem sebevraždu. A jak to na něho zapůsobilo? Jako na každýho tátu. Naštěstí je to kliděz, který si věci moc nepřipouští. Tak mi ho zavolejte. Asi jste si doma věci představoval v ucouraný zástěře a bez zubu. No. Co jsem měla dělat, když jsem neměla po rozvodu, kde bydlí? Tak jsem si ke své práci v laboratoři vzala ještě domovnictví. Prosím. No, teď mi řekněte, o co kráčí. Zajímalo by nás, jestli někdo z tohohle domu. Má velký uši s malým knírem. Zapomněla jsem vám říct, že můj bývalý manžel je kapitánem na federální kriminálce, takže co kdybyste mi řekl přímo, o co vám jde? To je takový náš problém. Než se zeptáme, kolik je hodin, předstíráme, že pátráme po vynálezci šlapacího kola. Tak takovýhle invektivy si můžete dovolit, až budete dělat prokurátorku. Hledáme dvojnásobného vraha. Může to být Záruba. Záruba z prvního patra? Ano, ten. Tak, ten teda takhle ještě zavraždit štěně pívá, to možná, ale... Ale viděl jste někdy, jak vypadá?
Nevím ani, pro koho Standa scháněl auták za 90 000, ani proč potom spáchal sebevraždu, pane majore. Ale přece jste sám pro sebe nějaké rozumné vysvětlení hledal, ne? Hledal. Jenže nic rozumného jsem nenašel. Něco jsem vám třeba ještě zapomněla říct, tak se příležitostně stavte. Pozor na něj. Je samá ženská. A proč myslíte, že se mnou manžel rozvedl? Protože jsem samej mužský. Dobrý den. Pan Záruba ještě není doma. Co jsem si s tím nalámal hlavu? Zvlášť, když potom na to ještě doplatila Lenka. Jaká Lenka? To bylo jeho děvče. Pár měsíců předtím, než to Standa udělal, tak přišla do jiného stavu. Když se tu zprávu dozvěděla, tak to s ní zasloumalo, že potratila. Dodneska je ještě v pořádku. Už pracuju a je mi líp. Standa mi skutečně žádný dopis na rozloučenou nenapsal. Já vlastně do dneška nevím, proč to udělal. Slečna Váchová, víte, že kupoval za 90 000 auto? Ne, já nic nevím. A nechci nic vědět. Nevíte, že mám plný lokál? A já jsem si to vaši skořápkářskou záležitost nevymyslel. Pořád mi jde o Zárubu. Řekněte mi to ještě jedno. Režný přišel za Bartu a nabídnul mu veliký kšeft. Jeho spolužák Záruba schání nějaký auto, pokud možno italský. No a je ochoten pustit 90 000. No samozřejmě, že ten Barta potom kšeftu skočil všema čtyřma. No tak Barta poslal Závrskýho za tím Zárubou a ten mu nabídnul perfektního Fiata. Ukázal mu fotku. Nějaký nervóza chce platit. Ano, jdu. No počkejte, počkejte. Co dál? No a pak už to šlo všechno normálně. No než jako ten chlápek s tím Fiatem přijel, no tak mezi tím ten kvíz od těch 90 000 obral. A jak na to Záruba reagoval? Nerozčiloval se, nekřičel, neprosil. Zblednul sice jako stěna, ale pak bez skandálu tiše odešel. Pořád mi nejde do hlavy, že nějak nepídíme po těch dvou mladících. Nepídíme. Jak chcete pídit, když Kasík akorát řekl, že viděl dva muže a podle toho, jak utíkali, že to byli nejspíš mladíci. Víc v toho tetně neviděl. No pak bysme ale měli hledat toho muže se psem. Třeba by nám dal lepší popis, než vyplašený vrchní Kasík. Třeba ho zrovna teď hledá. Já vám řeknu, s vámi je to těžký. Pořád se mám jenom pro srandičku. Přání to je pořád ne. Kotek, prosím. Zdar! Zdar. Jste si jistá, že chcete mě? O koho jinýho? Hele, major Drnek říká do sluchátka slyším, a ne prosím. Měl bys toho jednou upozornit, že to je nesmysl, říká do telefonu, že slyší. No, kdyby neslyšel, tak přece nebude zvedat sluchátko, co? To je fakt, ale co s tím mám společného já? Ne, vůbec nic. Já jsem se jenom chtěla taky jednou konečně s vámi popovídat. Já jsem sestra Jánský. Tak čau. Čau. Vy máte sestru? Jo. Říká mi Agáta a je tak trochu cvok. Teď mě teprve došlo, že mě podezříváte. Vy chcete na ty dvě noci alibi? Tak se běžte zeptat do hospody na Růžku. Urazili jste mě. To bych vám dával pivo. Ještě k tomu plzeňský. Pardon.
Už nic nevím. Tak co? Už vás nebudeme dál zdržovat. To jsem rád. Dobrý den. Dobrý den. Nezastavíte se na kafe? Nezastaví, milá paní, nezastaví. A nebo vlastně ano. Ale musíte nám říct, kdo před chvílí zvonil u záruby. Tak pojďte na kafe oba. To jsem byla já. Chtěla jsem vědět, jestli tam doopravdy jste. Nebo se mi to jen zdálo. To víte, domovnice. Tak jak vidím, tak vám zase jednou došel dech. Kdybyste se neřídili emocema, ale pracovali systematicky, ale to je pro vás neznámý pojem, takže to říkám úplně zbytečně. Všecko jste vsadili na zárubu a na ostatní oběti z kořápkářů, které uvedl ten vrchní, jste se prostě vykašlali. No co je, co? Vy nevidíte, že mám poradu? Jsme na tvrdý, soudruhu majore. Je opravdu pozoruhodné zjištění, ale nevím, jaké důvody vás vedou k tomu, abyste to zveřejňovala zrovna teď. Promiňte, soudruhu náčelníku, ale něco mě napadlo. Prosím vás, promiňte. Co to asi? A jestli vám toho vrchního někdo zamorduje, tak se neohlašujte ani po telefonu. To se vám teda povedlo. Já jsem myslela... Vy jste tak jednou myslela, neříkejte. A na co jste přišla tak světoborného? No přece ten pes v náručí mladýho záruby. Záruba je špatná stopa, to rozhodl náčelník. Jo, ale jinak nám rostete. Konečně vás napadlo, že bychom místo dvou mladíků měli radši hledat jednoho psa. Jak to, že to nenapadlo vás? A večer se nezapomeňu nějaký ženský. Večer něco připravujete? No a co já? Vy jste právě příklad toho, jaký jsou ženské malou kriminálky problémy. Co pak můžete mlčit, courat po ulici a hlídat vraha? Samozřejmě, že nemůžete. Takže vy do hen, my na noční. Ale za chvilku přijde taxík. Co tady strašíš, dětku uchylácká? Je, pan major Drnek, no to se teda povedlo. Ale, Bosorka je na lovu, co pak to tady máme? No podívejme se. Teda já se těm lidem divím. A víte, že já taky, pane major. No když bydlí někdo v přízemí, tak nemá nechávat celou noc otevřený okno, že jo? Jak tomu potom my kriminální živlové přijdeme, aby jsme pořád podlíhali pokušení. Mm-hmm.
kdybyste počkal, než otevřu dům. Můžete být bez obav. Děkuji vám. Dobrou noc. Nějak se mi to všechno v poslední době točí na ruby. Když si dám zmrzlinu, tak mi přinesou určitě čaj s rumem. Tahle dáma před chvílí udělala nejmín dva byty. Ale... Takže jí hodíme službě. Jsem z bytového podniku. Kontroluju topení. No, dobrý den. Pojďte dál, já o tom vím. Dole je to napsaný. Prosím. Kde začnete? Radši vedle. Prosím. Prosím. Moment. Skleničku. Tenhle dopis vlastně povídání odinut. Ten váš svatební dar, na který jsem se tolik těšil, už nebude. Prohrál jsem celých 90 tisíc ve skořápkách a nemám odvahu vrátit se k vám s prázdnýma rukama. Jenom neříkejte Lence, proč jsem to udělal. Ani policii a vůbec nikomu. Vy se na mě nezlobte. Byl jste pro mě doopravdy druhý táta. Záveský, Režný i vrchní kasík z vinárny u Bažanta jsou podvodníci. Váš Standa. Zabili Standu a zničili život mé dcery. A vy jste přesvědčený, pane Vácha, že jste to vylepšil.
letíte? Soudruhu majore! Kam letíte? Kdo vám to neřekl? Neřekl soudruhu podplukovníku. Tak proto asi měl nějaký důvod. A jaký by proto mohl mít důvod? Vy jste si ještě nevšimla, že major Drnek má vždycky nějaký důvod a když ho nemá, tak si ho velice obratně vymyslí. A na tom žádné hulákání po chodbách nic nezmění. To byste si pro příště měla zapamatovat. Hm? To je recidivista závisky. No nic, uklidněte se, paní, klid. Pojďte, pojďte. Já jsem to dřív nestihla. Víte, proč nám říkají zvláštní skupina? No jestli je to kvůli mě, tak je to pro vás docela slušná poklona.
jsem s ním seděl, to může být pravda, ovšem jsem já jeho kamarád, abych věděl, jestli něco dělá nebo nedělá. To... Já vím o něm velký prd, pane nadporučík. Jo, byl jsem s ním ve stejném lágru, a co má být? I kdybych věděl, co teď dělá, tak vám to neřeknu, pane majore. Já nemám nejmenší důvod vám pomáhat. Pořád na mě loudíte nějaké informace. Ale pořád ne. Jenom někdy. Připustme, že jste mě jednou zachránil před falešným obviněním, ale dvakrát jste mě dostal za katr. Proč já si s váma kazím takhle morálku, pane majore? No to je právě jedna z těch věcí, kterým nikdo nerozumí. Kromě vás samozřejmě. Jste cynik. Jmenoval se Závěsky. Jeden čas pracoval v Drákuli v partě. Drákula už není. Závěsky už taky ne. Jsem husa, že mám na vás takovou slabost. Tak, synáček už na lombače. No jo, jo, táta mu to povídá. Jenže sám už zase taky sedí v base. Ani jednoho jsem z nich nejméně rok neviděla. Dáte si? No. Co to je? Žitná. Ale trochu ji ředím čistým lihem. A ví se, kdo mu to udělal? Vyšetřujeme to. Vy taky? No. Já myslela, že jsi na ty kriminálce něco jako poslíček, slečinko. Někdy si tak připadám, paní Záveská. Jo. Jo. Moment. Závěsky ho zabili, pánové. Dva na osu a mladá pěšky. A co mladá zjistila? Nic, matka už ho rok neviděla. Běžte si ještě popovídat s touhle dámou. Byla to jeho slečna. Ale proč vám v tom případě nejde náš neodolatelný kolega? U nás se neříká proč, nýbrž provedu. Promiňte, paní Jajina Koutná. Jaká já jsem pro vás Jajina, slečno? Jste snad moje přítelkyně? Tady to mám tak napsaný, tak se nezlobte. Doktorka Janská z kriminálky. Můžu dál? Můžu vám to snad nějak zabránit? Co byste se slušně ptala, jestli si můžete sednout, že? Zeptala bych se, ale vy byste mi mohla taky docela neslušně říct, abych zůstala stát. Pan Závěsky byl váš... Jo, byl. Jenže jsme se nedávno rozešli. A od té doby jste ho neviděla? Ne. A proč vás to vůbec zajímá? Protože ho někdo zavraždil. A vy si myslíte, že jsem to byla já? Teď si zatím myslím jenom to, že vás tahle zpráva ani moc nepřekvapila. Rozešli jsme se ve Zlým a od té chvíle mě ten člověk naprosto přestal zajímat. Nakonec na to jako ženská dokážete pochopit, že když s někým skoro rok chodíte a nakonec zjistíte, že je to několikrát trestaný podvodník. Jako ženská se dokážu pochopit, proč máte vztek na Závěskýho, ale nechápu, proč jste celou tu dobu takhle nabroušená na mě. Protože jsem hned věděla, že jdete kvůli němu. A víc mi o něm neřeknete? Ještě se stavím. Ahoj. Tak už tě zpovídali. Ten váš Závěsky si žil až moc vznešeně.
naháněl partě z kořápkářů kavky. Jaký partě z kořápkářů? A za co budete brát kladvy? Dělá to 185 korun. Způsob vraždy je stejný jako v případě Záveského. Přesně. Ostrý předmět v zádech, zřejmě velký nůž nebo dýka, jenže vražedný nástroj jsme nenašli. A co jste našli? Říkám, že nic. Žádné stopy, žádní svědci. Jenomže Záveský byl recidivista a v poslední době byl v nějaký partě z kořápkářů. To znamená v nějaký partě? No to znamená, že nevím v jaké partě. Jenomže pokud se jedná o toho druhého zavražděného Tomáše Režného, tak ten byl řádným studentem ekonomické fakulty a nikdy nic s žádnýma recidivistama neměl. A to víš jak? Nevím, ale nic takového jsem nezjistil. To je něco jiného, takže vrah je maniak, jehož oběti nic nespojuje. Nevím. To je výborný. Takže my vlastně víme, že nic nevíme. No. No pořád je to lepší, než vědět něco, co není pravda. Ale vraha bych prosil, pokud možno, ještě letos. Jo, a co Janska? Nevím, proč se mi dostal zrovna já. No, protože máš pořád ještě dobrý nervy. No. Je to něco jako oživení v sále. Ty o ní nevíš všecko. Tahle ta zazelená, utržená doktorka práv si vzala do hlavy, že se u nás vyučí na kriminalistku a pak přejde na prokuraturu, aby vás mohla fundovaně prohánět. Teď pojedou zaručeně po mně. To mě nikdo nevymluví. Nějak se s nám chlapče podělal. Co když má pravdu? Nevymýšlej na mě horory. Co se hádáte? No tak si počkáme, jestli ten štílenec taky zapíchne tady našeho pingla. Nepoznáme, kdo má pravdu. Bohé. Tak jdeme na to, pane Kasík. Kdybyste si přece jenom vzpomněli na něco, co by mohlo přispět k odhalení vraha vašeho syna. Někdy to může být na první pohled nepodstatná maličkost. Už vás nebudeme zdržovat. Já vám tady nechám telefon.
Nevím, proč jsme právě teď museli obtěžovat nějakýma pitomýma otázkama. Kromě toho stejně nic nevědí. Prosím vás. Nezlobte se, že jsem vám před manželkou. To víte, je to máma. Ale s naším Tomášem nebylo všechno tak úplně v pořádku. Před 14 dny jsem u něho v pokoji našel přes 8 000. V obalech gramofonových desek, poschovávaných. Ale kde je vzal, to mi vysvětlit nedovedl. Musíte ho dostat. Toho. Toho. No jo, já vím. Jestli jste stačila zaznamenat, tak nám řekli, že Tomáš trávil hodně času v nějakým ochotnickém spolku. Tak se na to podívejte. Člověče, já jsem se na ten Marksák ani nepodíval. Mladeš. Ahoj. Ahoj. Nando. Opakujte ty. No, zopakujte, co jste mi říkali před chvílí. Tomáš kšeftoval s bonama, autákama a jinýma věcma. No, tady na fakultě obstarával Zárubovi zahraniční auto. A obstaral? To přesně nevíme. On totiž Standa Záruba spáchal sebevraždu. To je tedy soudruhu, majore. Teď oni nám věšili bulíky na nos. To je co? Kdybych tak ještě věděl, kdo vám ty bulíky věšil, to by teprve bylo. No přece rodiče Režního. Řekli nám, že jich Tomáš hodil 4x týdně večer do ochotnického spolku. Já jsem obvolala všechny spolky v Praze, ale nikde Tomáše Režního neznají. To je věc, co? No to je věc. A ještě několik dalších věcí musíte udělat. Za prvé ověříte si, jestli jste skutečně měla seznam všech ochotnických spolků v Praze. Za druhý nebudete telefonovat, ale osobně si zajdete za někým, kdo má přehled, popovídat. A za třetí, požádáte rodiče Režného, aby se podívali do korespondence svého syna. Pokud nějakým tomu ochotnickým spolku skutečně byli, tak přece musel tu a tam dostávat nějakou spolkovou poštu. Ale to vlastně začnu celý znovu. Ale to je tady normálka. Ano, ano. Pan inženýr už na vás čeká. Pan inženýr, ne? Ano, pane Kasí. Děkuju, děkuju. Dobrý den, pane Horina. Dobrý den, pojďte. Přesnost je vlastnost králu. Pojďte, já vás představím, to jsou moji přátelé. Horina, dobrý den. Dobrý den. Já bych rád, jak jste slíbil. Podívejte se, já jsem svoje slovo dodržel. Bratr Bony vyzvedl, bude tady každou chvíli, ale měl takovou malou lapálí s autem, víte? Takže se chvilku zdrží, posaďte se zatím. No, posaďte se, prosím. Dovolíte, pán. Kam letíte? Soudruhu, majore! Kam letíte? Kdo vám to neřekl? Neřekl soudruhu podplukovníku. Tak proto asi měl nějaký důvod. A jaký by proto mohl mít důvod? Vy jste si ještě nevšimla, že major Drnek má vždycky nějaký důvod a když ho nemá, tak si ho velice obratně vymyslí. A na tom žádné hulákání po chodbách nic nezmění. To byste si pro příště měla zapamatovat. Hm?
To je recidivista závisky. No nic, uklidněte se, paní, klid. Pojďte, pojďte. Já jsem to dřív nestihla. Víte, proč nám říkají zvláštní skupina? No, jestli je to kvůli mě, tak je to pro vás docela slušná poklona. Jsem s ním seděl, to může být pravda, ovšem jsem já jeho kamarád, abych věděl, jestli něco dělá nebo nedělá. To... Já vím o něm velký prd, pane nadporučík. Jo, byl jsem s ním ve stejném lágru, a co má být? I kdybych věděl, co teď dělá, tak vám to neřeknu, pane majore. Já nemám nejmenší důvod vám pomáhat. Pořád na mě loudíte nějaké informace. Ale pořád ne, jenom někdy. Připustme, že jste mě jednou zachránil před falešným obviněním, ale dvakrát jste mě dostal za katr. Proč já si s váma kazím takhle morálku, pane majore? No to je právě jedna z těch věcí, kterým nikdo nerozumí. Kromě vás samozřejmě. Jste cynik. Jmenoval se Závesky. Jeden čas pracoval v Drákuli v partě. Drákula už není. Závesky už taky ne. Jsem husa, že mám na vás takovou slabost. Tak, synáček už do lombače. No jo, jo, táta mu to povídá. Jenže sám už zase taky sedí v base. Ani jednoho jsem z nich nejméně rok neviděla. Dáte si? No. Co to je? Žitná. Ale trochu ji ředím čistým lihem. A ví se, kdo mu to udělal? Vyšetřujeme to. Vy taky? No. Já myslela, že jsi na ty kriminálce něco jako poslíček, slečinko.
Někdy si tak připadám, paní Záveska. Jo. Jo. Moment. Závesky ho zabili, pánové. Dva na oslu a mladá pěšky. A co mladá zjistila? Nic, matka už ho rok neviděla. Běžte si ještě popovídat s touhle dámou. Byla to jeho slečna. Ale proč vám v tom případě nejde náš neodolatelný kolega? U nás se neříká proč, nýbrž provedu. Promiňte, paní Jajina Koutná. Jaká já jsem pro vás Jajina, slečno? Jste snad moje přítelkyně? Tady to mám tak napsaný, tak se nezlobte. Doktorka Janská z kriminálky. Můžu dál? Můžu vám to snad nějak zabránit? Co byste se slušně ptala, jestli si můžete sednout, že? Zeptala bych se, ale vy byste mi mohla taky docela neslušně říct, abych zůstala stát. Pan Záveský byl váš... Jo, byl. Jenže jsme se nedávno rozešli. A od té doby jste ho neviděla? Ne. A proč vás to vůbec zajímá? Protože ho někdo zavraždil. A vy si myslíte, že jsem to byla já? Teď si zatím myslím jenom to, že vás tahle zpráva ani moc nepřekvapila. Rozešli jsme se ve Zlým a od té chvíle mě ten člověk naprosto přestal zajímat. Nakonec na to jako ženská dokážete pochopit, že když s někým skoro rok chodíte a nakonec zjistíte, že je to několikrát trestaný podvodník. Jako ženská se dokážu pochopit, proč máte vztek na Záveskýho. Ale nechápu, proč jste celou tu dobu takhle nabroušená na mě. Protože jsem hned věděla, že jdete kvůli němu. A víc mi o něm neřeknete? Ještě se stavím. Ahoj. Tak už tě zpovídali. Ten váš Záveský si žil až moc vznešeně. Naháněl partě z kořápkářů kavky. Jaký partě z kořápkářů? A za co budete brát kladvy? Dělá to 185 korun. Způsob vraždy je stejný jako v případě Záveského. Přesně. Ostrý předmět v zádech, zřejmě velký nůž nebo